Vítejte u dalšího Freeboxu, seriálu, kde si ukazujeme zajímavé hry zdarma. Dnes si zajezdíme, ale také trochu zaválčíme. Při hraní vás jistě nenapadne, že se jedná o převratnou hru, protože neoplývá žádnými inovativními nápady. Ve své podstatě se jedná o klon Candy Crush Saga. Základem je spoj 3, přitom ale postupujete po úrovních a plníte zadané úkoly. Třeba musíte uvolňovat zamknuté kameny, nebo sbírat relikvie. Přitom máte několik životů, které se doplňují časem. Hra je ale zábavná a slušně zpracovaná. Pokud máte rádi destruktivní závody, jako je třeba Flatout nebo Demolition Racer, tak Extreme Demolition je přesně pro vás. Nabídne totiž arkádové střety několika aut. Hrát můžete buď sami proti počítači, nebo s přáteli po lokální síti na šestici zajímavých map. Překvapí vás hlavně kvalita zpracování, přestože na hře dělal jediný člověk, a to dokonce Čech. Medieval Wars je krapet jinou strategií, než jsme tu běžně ukazovali. Vezme vás totiž na středověká bojiště a nabídne rozsáhlé mapy. Zabírání území, vylepšování jednotek i jednotlivých polí na mapě a dokonce také hru více hráčů. Toto demo je omezeno jen na několik map, ale i tak je hra neskutečně zábavná a propracovaná. Nakonec tu mám jedno překvápko. Znáte piškorky? Blbá otázka. A myslíte si, že jde nějak inovovat? Ano, jde. A hra Ten je toho důkazem. Herní pole je rozděleno na 9 menších polí, o která bojujete. Každý tah určí, ve kterém poli bude další hráč hrát. Tím taktizujete a navzájem se vyřazujete ze hry. Můžete hrát proti počítači, střídat se u jednoho zařízení nebo se zapojit do hry online. A je to neskutečná psina. No nekoukejte jak balíci, piškvorky, to jste nečekali, co?